výborný začátek, toto parádní Patěr Hrojky Cibulkové, už vede Česká reprezentace 2-0.
Singer z repertoáru Lenky Cibulkové a první setbol pro českou dvojici. A Lucka Rokáčová z Příbor z podání 11. bod a Česká republika se má vedení 1-0. Thank you.
Chalmy jsou jeden jako druhý, ale šestý metr pro Českou republiku, 6-3 do druhém setu. Semifinále Kerblu. Timeout na rumunské strany. Český Varev.